Ahoj, přátelé! Já vás vítám u třetího knižně běžeckého videa. V prvním díle jsem vám doporučila pět knih pro naprosto všechny běžce. Myslím si, že to byly skvělé příběhy, které zaujmou naprosto všechny. V druhém díle jsem vám doporučila knížky pro, pro ty, které zajímá útraběhání, dlouhé vzdálenosti a všechno kolem toho. No a dnes bych vám dala ráda tipy na knihy, které vám pomůžou a usnadní běhání, trénink a vlastně všechno kolem toho. Tak se na ty knihy pojďme podívat. Některé knihy, které vám tady budu dneska doporučovat, mám v anglickém jazyce. Každopádně u všech existují české varianty, ale ty zrovna tady nemám po ruce. Ale existují jak české varianty, tak u většiny najdete i audioverzi. Prvním typem je pořád omývaná Proč spíme od Matthew Walkera regenerace, stretching, všechno je důležité pro běžce. No a jedno z nejlepších a nejlevnějších regeneračních cvičení, co může každý dělat, je spánek. Proč to dělat, jak to dělat, jak upravit svůj spánek, aby byl ještě kvalitnější, se všechno dozvíte v této knize, která je data based, to znamená je postavena na faktech, je postavena na výzkumech, na dlouholetých výzkumech, takže myslím si, že se dovíte spoustu nových informací, Pomůžete si uh, upravit svůj spánek, nějakou svoji rutinu a přečtete si velice inspirativní knihu. Můj druhý tip navazuje na knihu, proč spíme, a je to kniha Cirkadiální kód od Sačina Pandy. Navazuje proto, uh, protože cirkadiální kód jsou nějaké naše vnitřní hodiny, které vlastně všichni máme v sobě. Uh, na základě nich funguje naše tělo, na základě nich uh, funguje náš metabolismus a všechno kolem. A právě tato kniha vám dává zase návod, jak všechno nějak upravit, aby to tělo fungovalo trošičku lépe, abyste lépe spali. Je tam hodně poznatků právě z knihy Proč spíme. Jak byste třeba měli upravit svůj jídelníček nebo svůj režim, kdy jíte, abyste tomu tělu opět pomohli lépe regenerovat a uzdravovat se například. Kniha je opět database, je to faktografická kniha, za mě je to jedna z nejlepších faktografických knih, jakou jsem kdy četla, a má tam spoustu poznatků. Je tam i poznatek například, kdy cvičit, jak cvičit, jak k tomu přizpůsobit vaši životosprávu. Takže Circaneální kory je za mě určitě je kniha, kterou byste si všichni a nejenom byste si měli přečíst. Hodně spát, ideálně cvičit, ideálně jíst, ale jak to to všechno nastavit, protože nikdo z nás nemá čas. Spoustu hodin trávíme v práci, spoustu hodin trávíme na sociálních sítích. Občas si třeba čteme a jak to všechno vlastně nastavit, tak od toho je tady kniha Atomic Habits, uh, Atomické návyky. Myslím, že se mě jmenuje v češtině, určitě je v češtině. Uh, je to kniha, která vám dá jednoduchý návod, jak udělat takové mikronávyky, abyste měli pak vlastně ucelený, ucelený svazek všech návyků a vlastně zvykli si a naučili se dělat jednotlivé jednotlivé věci. Tak jako jste třeba ráno zvyklí, že vstanete, jdete si umít zuby, tak abyste si třeba zvyklí, že přiběhnete, doma si roztáhnete podložku a například 5-10 minut protáhnete. Což je třeba jeden z uh, mikronávyků, které já jsem se díky té knize naučila, aplikuju je, ale vlastně teď na to předávám další. Takže Atomic Habits jsou určitě kniha, která vám pomůže nejen v běhání, ale i v osobním životě upravit, uh, upravit vaše fungování a optimalizovat váš den. Můj další typ je takový dodatečný k těm všem. Je to klub raných vítězů od Robina Šarmy. Robina Šarmu možná znáte, je to vlastně autor knihy Mních, který prodal své Ferrari. Je to kniha více taková k zamyšlení a i o tom je tato kniha. Jmenuje se Klub ranních vítězů. Uh, the 5 AM Club, není to o tom, že musíte nutně stávat v 5 ráno, to, to já v životě neudělám, pokud nemusím, ale je to o tom, jak věnovat čas sám sobě, jak se jak reflektovat, jak se zamyslet, jak si třeba vizualizovat. A můžete v běžeckém závodě jak si vizualizovat závody, trénink a podobně. Uh, Knižka je propletená příběhem, uh, je to takový milý, hezký příběh. Každopádně vím, že na knihu jsou rozporuplné názory. Takže vím, že i tady někteří z vás určitě tu knihu odloží, nepřečtou si ji. Za mě je to moc hezká, je taková spíše k zamišlení. Zamišlení kniha, z které kdybyste si měli odnést pár faktů jako já, kdy si věnovat sám sobě, kdy se prostě zamyslet nad tím, co dělám, proč dělám, jak to dělám, jestli to můžu trošičku upravit, tak, tak je to moc fajn. A posledním typem z těchto, řekla bych, takových jako praktických knih pro každého běžce, je kniha Běhejte rychle, jeste pomalu. Je to kniha nejenom plná receptů, ideálních pro běžce, ale i informací o různých potravinách, které třeba dobré mít doma, připravené, kdykoliv si můžete pak na základě nich uvařit a připravit nutričně plnohodnotné jídlo. Já sama nejsem nutriční poradce, informace čerpám právě z knih a z různých pro mě dostupných zdrojů, kterým věřím ale v této kuchařce mám svých pár oblíbených receptů, které jsou super, ale hlavně oceňuju tu část na začátku, která právě vysvětluje, jaká potravina, jaký minerál, jaký doplněk stravy je pro běžce vhodný a proč, což je přesně to, co potřebuju vidět. Takže kuchařka, běhejte rychle, jste pomalu, za mě určitě taky super a myslím si, že v ní najdete spoustu inspirace. No tak jo, toto byly moje tipy na praktické knihy pro běžce, které Doplní všem běžcům informace, ať už o jejich metabolismu, o jejich životě, o nějakém cirkadiánním kódu jejich těla, jak si to optimalizovat, aby ještě více jste vytěžili z toho, co děláte. A doufám, že vás některá kniha inspirovala. Pokud byste si měli odnést jednu jedinou knihu, kterou si fakt přečíst, tak za mě je to právě cirkadiální kód. Je to fakt skvělá knížka. A není jenom pro běžce. Podle mě, když ji pořídíte komukoliv na Vánoce, tak si s ní odnese právě ty informace, které potřebuje. A myslím si, že fakt informace o cirkadiálním kódu v našem těle by měl mít opravdu každý. Takže to je jenom takový jako fakt jeden must read tip ze všech těch dnešních typů. Pokud se dokoukali až tady, já vám moc děkuju. Koukněte se určitě i na ty předchozí dvě videa, které jsem zmiňovala na začátku. Dejte mi vědět do komentářů, které jsou za vás knihy z to těch praktických typů, jak já tomu říkám, database knih, které vy byste mi naopak mě doporučili. Já vám moc děkuji za sledování, moc děkuji případně za odběr, pokud to jim to kanálu dáte, čímž já vidím, že vás videa zajímají. Všechny odkazy na knihy vám dám dolů do komentářů, do popisku pod video. A já vám moc děkuji, děkuji za přízeň, mějte se hezky Běhejte, čtěte a mějte se moc hezky. Ahoj!